Čus, já jsem Šubrinka, dneska u Šubrinko dalšího simulátoru, dneska zase s Martinem. Ahoj. A budeme se lidi dneska hledat nový holky, protože je tady Girlfriend Simulator. Doufám, že to vyslovuju správně, já jsem nikdy nedokázal vyslovit to girlfriend. No, je to jazykolam, to je jedno. Gifint. Gifint, co? Girlfriend. Ano. Přesně tak. Budeme se dneska hledat nový holky, nebo konkrétně naše vysněná holka sedí tady, momentálně v parku. A my jí budeme muset v určitých lokacích nosit jiný věci. Jako tady na začátek jí budeme muset sbírat kytičky a dávat jí to. Tohle je velmi hezké, to jsem si vyfotil, Martine. Will you accept my tier 3 sub? Zvlášť jako nechci říkat, když k ní půjdeš blíž, tak to bude ještě vypadat víc zajímavě. Jo! Ještě blíž, Martine, musíš. Mo to nejde? Ne, tak. Ne, já to musím. To vypadá velmi zajímavé. My jsme dneska to lidi rozjedem, budeme se hledat teda další přídělky, nebo budeme si ji tady chovat, to bude, no, hýčkat, to je to správné slovo. A you must win over your girlfriend, girlfriend with a fancy crown in the final portal. Jasně, takže ten, kdo získá tu korunu na konci, tak získá tu ženskou. To bude zajímavý. Martine, jak to dopadne? Získáš ji ty, nebo ne? Jako, nevím. Uvidíme. Uvidíme. Dnes vám to vedou lidi, určitě like, jak to znáte, když tady má 1000 likeů, bude to super. Ten simulátor bude vlastně točit na dvakrát, protože to bude určitě zase dlouhý. Takže jdem se o to vrhnout. Teďko budeme teda sbírat ty kytičky. Kde jsou kytičky? Tady jsou kytičky. Jo, oni to takhle mají zobrazený. Jo. A vlastně tu, když dáš jednu tu kytičku, jí musíš dát a za to dostaneš podle mě teda peníze. Takže počkej, dá. Jo, stačí k ní zajít. To je dobrý, já si myslím, že myslíš, že ještě pravým tlačítkem třeba jako nějak, víš co, a ono nic, tak to je dobré. Jasný, prostě, no to za chvilku tam bude být normálně zahranictví. Ne, dobře. A jako jo, co si budem, i jako já už teda koukám, že mám hunger docela velký, takže to je docela na prd. Nice. 375, myslím, že vypadá to, že za jednu dostaneš 25. 25, no. No to je docela cool ještě. A 5 kilo, jdu si koupit teda prvního peta, to bylo docela rychlý, co si budem čekal. Jako ono, když tady to padá ty kitky hodně, tak jako jde to hodně, no. Právě, a možná díky bohu za to, teda se ti přiznám, a jinak tady koukám, že k jídlu dostáváš jako srdíčka, vidíš to? Kso? Zajímavé je to prostě jednoduše, místo toho, abyste jej dostával. Tak já ho jdu otevřít taky. Dobře, já jsem ještě nevzal právě peta, ale právě nemám na něj, já jsem si právě spíš koupil právě jídlo. Jasný. Co jsi dostal? Speed. Oh, nice. Pojďme běžet. Pojďme běžet. OK, já taky koupím za 5 kilo, uvidíme, co tam budeme mít. Padne tělák, o co? Jo. Samozřejmě. Jako, nečekal bych rádi, že dostanu takhle instantní lak, teda co si budem. Ale jsem za to rád, teda. No to věřím, no. Dáme jí to tam všechno. OK, už mám tisícovku, kámo. Co? Počkej, já jdu otevírat. Otevři, já tady počkám. Co padne? Žába. To je jump, jump ne? Boost. A je, ještě, nevím, myslím, že ještě můžeš, tak nevadí. Teď budu tady otvírat já. Zbytečnej. Kámo, ne. Let's run, dobrý, já už myslel, že budu mít to, že budu mít znova luck. Tak mám znova run, dobře, tak nevadí. Tak mám výzkrát run, nevadí to. Si to zakřik, o co? No, prosím, jen to ne. Tak, šup, hoď to tam, peníze, už se mi dej krásně širou. Jako, je to docela fajn, takhle na začátek teda vlastně jí dáváme neustále jenom ty kytky a v těch dalších zónách nebo lokacích jsem teda koukal, že tam dokonce musíte dát nebo schánět třeba nějaký snad jídlo nebo co jsem to viděl. Co je tohle liška? Luck. Oh, nice. Takže myslím, že už mám všechno. Třeba tady v té zóně koukám, že musíš jí dávat teddy berry, jakože má ráda hrozně plyšový medvídky, takže jí to máš dávat. Ježíš, no to je další zóna. No, to máš pár tu další zónu. Tady třeba koukám, že jsi na pláži, že jí máš... Co? Kámo, ty musíš zastavovat ostatní kluky, aby jí nedostali tam, v další zóně. Oh.
tak to bude hodně dobré. A tady potom je love, takže máš dávat... ultimátní simp. Že seš na ní, s ní někde na rande, no to bude celkem zajímavé. Okay. Prostě musí zabránit, aby jí neobtěžovali na Twitteru. Co? Dobře. Dobře, Martine. Beru. Ok, hele, já si jdu teda, kouká, Martin má taky už docela dost peněz, já si jdu koupit teda další vajíčko, ať mám teda... To by stačí vlastně jump boost. Jo, už mám, let's jump, paráda. Takže, já mám hotový, já mám tyhle ty pety hotový, ty už taky? Já už je mám právě hotový, takže já teď jenom čekám na tebe. Jo, takže už jenom prostě peníze si vydělat těch 2500 samozřejmě nějakou tu další lokaci a bude to cool. Což podle mě nebude nějak jako extra dlouho trvat, protože fakt jako... Jo, dobrý, tady těch srdíček na jídlo můžeš kupovat víc najednou. Jo, tak to je paráda. Dobrý, hele, 2500 mám, tak to rovnou můžeme instantně koupit, půjdeme rovnou do té další lokace a uvidíme, jak to dopadne. Teddy Factory, super. Jinak nevíme s Martinem, proč máme nějakou encyklopedii, jako trošku jako reálně nechápu. Jo. Receptář prima nápadů. Dobře. Počkej, takže teď, co tady má? Kámo, hej. Kůže? Hele, no právě, ty tady máš, jako, já si říkám, že jako, kde je ten teddy bear a my tady máš kůži jenom. Teddy bear umřel. Chudák. Bože, co to je? Ale, jako, nevím, jako, jak teda... Jak máš vidět teddy beara? Máš ho jako vytvořit? Počkej, fakt možná, hele. Jo! Ty se máš dávat do tohohle, tady máš dávat věci a ono to nechýt. Ježiši Maria! To je fakt taková... Jo, potřebuješ jednu kůži a jednu vlnu. Jo, takže musíš mít tři věci na to. Musíš mít kůži, vlnu a... Jo, to je všechno, tak já myslím, že tři. To je všechno, tři věci. No, pepega. Já, protože já tady mám právě to tu a mám právě ještě ty kytky, víš, tak jsem si pár spetl. Protože se mi to nesebralo, no. Co si myslel, že ještě kytky musíš taky tady schádět někde. Ale to je hustý, to jako zase mi líbí, že to jako nemůžeš jen tak prostě sebrat instantně to dát, musíš to prostě mít ve dvou takhle. Ne, asi tohleto je hodně dobrý. Vypadá to dobře. OK, tak nazbíráme to tady, hezký to dáme všechno a jinak další teda spod dvě stojí zase samozřejmě 2500 nebo 2000 stojí další to vajíčko. Takže rovnou to můžeme jít potom koupit a uvidíme, chudák kachna tady, tahle ta vypadá fakt divně. Ty medvědi jak jdou k ní, ne? Ty kráso. No asi, to za chvilku si bude moc otevřít račkáství. Prostě, share your love. ale takhle jí maximálně tak utopíš v medvících. No tak proč ne, veď? Jako, nikdy nevíš, jako jaká bude to, je. Jako pro ní je to asi láska, no. Víš co, nikdy nevíš, jaká je ve skutečnosti. Přesně tak. Tak jo, já si koupím vajíčka, si koupím tady tu lásku. Tak, najím se a jdeme otvírat teda vajíca, takže za 2001. Co to bude? Let's run, OK. A ještě můžu jedno, tak se vás, co tak, to bude tak. Tak a já krát. Jdu taky otevírat. Feeling lucky, oh yes. No, já mám 8000 na to, takže doufám, že mi to jako projde. A teď jenom ten speed. Nepřivolávej to. A nebo hunger, jenom ne. No to ne. Co máš? Less hungry. A já to říkal. Co to bude dál? Ne, less hungry. A je to tady lidi. Speed dvojka. A ještě něco bude. A ještě jeden. Speed dvojka. Já to říkal. Promiň, ale. Sakra. Já to úplně totálně říkal. Dobře, ne, fakt příště to nesmím přivolávat. Kámo, těch medvědů teďko tam, kolik se jich poslal, mám 12 000. Nechci říkat, ale mně spíš přijde, že ona jak tady stojí, nebo sedí u toho, tak že ona ty medvědy spíš požírá, než že by je teda jako je chtěla je mít. Ona je to plyšožroutka. To není moc dobrý lidi. Každý má jiný vkus. A jiné chutě. No se tak. Třeba je těhotná. Tak takový to, víš co, Martina, jako na mě. Třeba je těhotná. Přesně tak, učíkej, zachraň se, kdo můžeš. Bože můj. Jedem na letiště rychle. Ano,
Ano, přesně tak. Bože můj. Tohle je fakt hrozný. OK, ale jinak já musím říct, že máme teda fakt hodně peněz, což je super. Nevím, kolik potřebujeme teda na tu další lokaci. Já teď budu otevírat. Speed 2. OK. A Feeling Lucky, yes. Oh, paráda, konečně. Paráda. Jo, já mám takový dojem, že já taky potřebuji ještě někoho. Já se kouknu radši dozadu. Koukni, no. Uvidíme. Ale podle mě to jsou je všechno. Less hungry, ne. Potřebuji ještě. Jo, aha. Takže taky ještě jdu otvírat, ještě potřebuji poslední. A Lucky, dobře. Tak to přesně potřebuju, co tady ještě bude dál. Šup, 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 šup. Less hungry, dobrý, já jsem si právě nebyl jistý, co to je za nějaká holčička tady, sakra. Takže mám less hungry, dobrý. A tím pádem to je asi podle mě takhle vyřešený, mám tady teda pro tohoto videjko asi dneska lidi, protože jsme se dostali takhle do těch zón. Další zóna je Dinner Date, což je teda ta lokace, kde teda evidentně jestli budeme teda schánět nějaký jídlo, anebo ji budeme schánět zase plyšový medvědy, aby si hezky sežrala. To uvidíme potom. Uvidíme, no. A já se ještě momentě teda zbavím asi teď těch věcí, protože stejně já ještě taky nemám na tu lokaci. 25 tásů potřebujeme, no. Asi tak. Šup, dej to sem. Dej to jako hezky pro ní obskáču. A dáme to tam. 23, ty kráso, škoda, že to dechtí všechno. Fakt to vypadá jako, že to žere, ty kráso. Ne asi. A nebo má neomezený inventář. Dobře. Má shelter boxy u sebe. Ne asi. Ach bože. OK lidi, já myslím, že to dneska ukončíme. Doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud ho ty like, uvidíme se příště u dalšího pokračování z tohohle. Holek nahánějícího simulátoru. Nebo simpovského simulátoru, Martin, to bylo další, ne? Prostě simpovský simulátor, lidi, tohleto. Simulátor. Takže, simpování. Ano, uvidíme se příště a zatím čus. Ahoj.